Čauky, já jsem Míša. Ahoj, já jsem Áňa. A my jsme ambasadorkami Humbooku. A chtěli bychom vám představit jim knížku, která se jmenuje Dračí město a bude vycházet v rámci Humbook Startu. Teďka někde v srpnu. A my vám o ní řekneme 7 zajímavostí a důvodů, proč byste si ji měli přečíst. Takže první zajímavost je, že hlavní postavy se několikrát během toho děje mění a vyvíjejí. A hlavní postavy nejsou normální lidé, ale jsou to ještěři nebo draci, kteří mají křídla a ocas. Další zajímavostí je, že ta knížka má fakt hodně živý děj, vůbec se od ní nejde odpoutat, furt se tam něco děje. Čtvrtou zajímavostí, která mě potěšila, je, že autorka zachovala česká jména. Další je, že nejenom upíře pí krev, ale i draci, nebo teda ještěři. A šestou zajímavostí je, že je to sice fantasy, ale zakládá se na principech reálného světa a je zasazena vlastně do současnosti. A poslední, sedmou zajímavost je fakt pecka, protože se to celé odehrává v Brně. Takže úplně neznává země, prostě. Tam už lidi padají podle mě dolů. Jako necvěta kraj a... Ne, my jsme samozřejmě rádi, že autorka se jako uchýlila právě k českým městům a hezky tam to Brno popisuje. Jo, je tam hračku dober a je to fakt... A jo. My se těšíme na to, až budeme mít kompletně celou tu verzi k té knížky, protože to bylo super. A vy jste určitě přišli ty taky. A autorka bude na Humbooku. A my taky. A my taky. Tak se tam uvidíme, mějte se hezky. Čauky. Ahoj.